We're back once again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. It's a tricky circuit to tackle in wet conditions, with top speed still of critical importance down the long back straight. There are 2.7 miles and 14 corners overall on a circuit that in the dry can see average lap speeds of around 130 miles per hour. We'll be lucky to get anywhere near that today. It's not going to be plain sailing for our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. Anthony Davidson, could be a wet one today. Great to have you with us. What are your thoughts? It is a touch damp, isn't it? Well, as a driver, there are three big things to worry about when racing in these kind of conditions. Standing water, tyre temperature and visibility. Judging distance to the cars around you is really tricky when you're driving through the vast amounts of spray that these wet weather Pirelli tyres kick up. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position there, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Alonso, Sebastian Vettel, and Magnussen, Leclerc, Ocon, Hülkenberg, and Lance Stroll, Hamilton, Verstappen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Pierre Gasly and Van Dorn, Bottas, Ericsson, Romain Grosjean, and Sergei Sorokin. Hartley and Carlos Sainz starts from the back of the grid. Zdraví vás ze Pondy 61 Alex Kala, vítám na startu velké ceny Kanady, 7. závodu, 6. sezóny mé kariéry v F1. 2018, je to dostatek dnes pole position. Tady. A hned po startu, to Perez chce zkusit, ale došel taky do kontaktu mezi teď Green Richardem a tím Perezem. Takže ještě z toho okamžitě využívám. To se si dělá první tréninku být. Ta dráha měla odchod velice rychle. Získává náskok. Jenom to stejně, můžete si tady pokrát tu blátenku. OK, that's a good start. Keep it up. A mým cílem je tady fakt, že je co nejlépe startučko katastrofické Monaku. Kde jsem měl dokud i pole ztráty. Takže tady ale probrzdil. To bylo jenom první tréninku, další tréninku v Blitice. Další volinka této trasy je pokružila do neba. Hmm.
nový nejrychlejší kolo. Ale teď já bych ho okamžitě sebral. Povoleno, takže i kdyby říkal, to byl do vteřiny té detekční zóně za mnou, co se stalo, tak neskoupí za nic jídlo, protože to ještě nebylo povoleno. Kolika Sebastian Vettel je zatím na místě pátém, za bývalým kolegou Alonzem. Další bývalým kolegou pro mě je Stroll. Zatím by měl zdržet. Na hranici pro mě druhé desítky. Jedu si pro své okruhní řešení, tak to vidíte, pod tím převodem chytně, jak je to zelená, jak je to zelený. To je potaná, zákročná potaná, kterou jsem zvládl dobrá v pohodě. Great work, that's a new fastest lap for the race. Já jsem si pořádal do Ricky, já bych ho okamžitě sebral. Sice pořád je tu lehký dech, ale už ta ideální podoba hodně vysoká. A doufám, že je důležité, aby se jenom spálili ty pneumatiky. Takže změním stopu, takže ne tady, teď už dojde to tady takhle přímo. A musí trochu ochladit své pneumatiky. A přes toho jsem byl nedůvodný proti toho závodu. Takže teď jenom to steklo. A teď, no, to bude více vody.
Thiago then was at the Stalia in a Renice. But with the drill that was in Renice. BSC deployed, the virtual safety car has been deployed. Was that all? Need to keep a positive ty vole, Danieli. Teď můžu se použít flashback, protože... Ale vypadá to, že jeden z Mercedesů měl problém. Ano, je to Lewis Hamilton, který končí. A já se musím přepnout zpátky k sobě. Musím to vytvořit, protože mě Ricciardo předjel. Teď výrazně pošetřím palivo. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. To reduce your pace. Odstupuje ze závodu. Tady projedu tupou větší množství vody. Safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. BSC ending. Wait for green. Ooh, that's all. Mám penalizaci. Nechce si na mě zlát, protože mám těch u tebe Daniela Ricciarda. Teď chvíli, budeme pojít, že to musí si mít hned nás. Tady je! Cože? Ty vole, tohle mi vysvětlete, co je to za hovadinu. A new strategy is available on the MFT. To jsi si to všiml? Understood, copy that. Tak, už je to hodně suchý. Box, box, box. Ty vole, mě to fakt kleslo. To palivo. A už je povolené taky DRS-ko. Tak to chce využít. A taky jde se mnou do boxu. Taky se skvěl Perez. Vettel tam jde taky. Tak teď jsem zvládl můj tým tu platnou kartu velice dobře. DRS is now online. Sebastian is in the pits. Look after these tires now. Finish the race on this compound. Tak to mám tolik tomu, že jedu na skutečně z paliva, tak zají, že zají asi ty hnutosti druhý sektor, ale bude to měnit. Tak
That was the fastest lap of the race. Keep this up. Yeah, we got him, Mr. Brown, because he's got his arrow door. A vypadá, že někdo to nechá dostat, ale my se koná až teď, se vlastně nám řekl. Takže to bude ten čas výrazně níže. Sainz teďka nechci si kolo, ale teď běží až na 18. místě. Po penalizaci. Kdežíte to spadlo rapidně do 1.11, 9.36, poraní Daniela Ricciarda. Verstappen dneska nejsi kolo. Ale to je to, že Ricciardo na mě získává. Jednu vteřinu každý kolo. Já to mám si DRS, ale já mu... Já si ty 15 ruky a dole je na 10, 359. Pelej, na 10, 222. Ricardo is the fastest man on the track at the moment. To se pleteš, to si jím Pelej, on to nejvíc si toho závodu. Do prdele. Tak, kontakt Daniel Ricciardo, Daniel Ricciardo to zkoušel na mě. Tak z tohle pohledu to uvidíme. Ricciardo nasadil útok. Zimbly se dostali vedle sebe a tak už došlo ke kontaktu a... Asi tehož bude nám tady. Ono je tady totiž třetí DR zóna. To byl Ricciardo rychlý, jak jsme se ale srazili. Na štěstí nemám žádné poškození. No, Ricciardo stále jedu na tom první MGU-8, ten hybridní motor generátor. Před přestupem měli spolehlivost a že pořád mají, když už máme. Maximální spolehlivost, co se týče hybridního motoru generátoru. Mu to zase dokázat vrátit.
did. But that's the way it is to call. I do not know, but there's 5 laps of fuel remaining. Call. Bila jsem technické tréninky, tak jsem sportovice, takže jsem měl kvalifikaci a vyhrál jsem i samotný závod. A Ricardo ten rozhodně nezdává. Chtěl jsem malé stopené zadní křídlo. Všechny závěrečnou čekanou. Ale on se chce odtrhnout od Kevina Magnusena, nebo je to tam někdo znám? Pak on se chce připojit do čtvrtého místa, ale ten hád na páté místě za ním má možnost DRS-ka. Byl přesně a Léna se s tím celkem nepostavil křídlo. A zase se opět ujel Ricciardovi. Okay. That was a big one. Confirm you're okay, please. Přidává se tři zbrzy. Přidává se tři zbrzy. Přidává se tři zbrzy. Ricciardo ztrácí na mě. Tak se najdeme do předposledního kola. There's 3 laps of fuel remaining. Já už jsem nebudu ani pokoušet. Gap to teammate behind is 14.7 seconds. Takže to chci jenom bezpečně dojet. Místo v Kanadě. Do této první polovině závodu prošelo. Teď už jsme kruce a jak problém nedobrzdil, ale na to jsem do nikoho nevrazil, protože jsem neměl nikoho před sebou a ten, kdo by jsem opět zase nabídl možnost vyjistit k tomu déle. Ty vole. Bourám hvězdí šampionů.
moto 5. This is your final lap of the race. Fatto, c'è una chance, poi ne dojde i disprese, ne jistu si kolo. Závodu. Nice work, that brings you up a place. Ricciardo si stale drží na druhé pozici. Teď už naposledy jsme projeli vlákenkou. Tady je Ricciardo v poslední čase, ale dál si toho chce využít. Sergio Pérez. Ricciardo se na vesnička ubrání před Pérezem. A je tu šachovnicová vlajka! Great drive. We did it. Good job. Dali jsme to! Yes! Tady Mauricio Oliva Bene. Jako v minule, ten závodě. Radost. How exactly did they set themselves apart from the pack today? I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, Ricciardo Pérez mě doplní. The overtaking, looking after the tires, but at the end of it all, tady máme Sebastiana Vettela na šestém místě. Vypadá, že je spokojený. Asi takoval nižší pozice, než z šestého místa. There's a familiar red suit making its way to the top step. Fantastic win for Ferrari. Ale jak to bude v poháru jezdců? Kdo z nás dvou, buď já nebo Vettel, kdo se stane po velké ceně Kanady lídrem šampionátu? To se dozvíme jen poté, co tady dostříkám s Ricciardem a Pérezem šampaňské. A ještě zamávat. Čtvrtý, Fernando Alonso pátý, kdyby mohl ten čistý Sebastian Vettel, tak Vettel z pátého místa spadl. Tak vidíme nové jméno, takže by měl být stále lídr šampionátu. Já si zkoušel sedmičku šampionátu. Takže mám někdo pořadí Lance Stroll sedmý, takže Lance Stroll na domácí půdě bere body. Osmý Charles Leclerc, devátý Max Verstappen a desátý Nico Hülkenberg. Mimo body, Pierre Gasly, Esteban Ocon, Toto Fando, Romain Grosjean, Sergej Sirotkin, Carlos Sainz, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Valtteri Bottas a Lewis Hamilton jediný, kdo do cíle nedojel. Tak skutečně je to tak, jsem lídr šampionátu, o 3 body před Sebastianem Vettelem. Další změna je posun 6. Alonza před Romaina Grosjeana, Daniel Ricciardo se taky posunul z chvostu, ze 4 bodů už má bodu 23, 5 bodů, pardon. A hodně si pomohl taky Lance Stroll, který si získal 6 bodů. Se vyšel na 16. místo před Sirotkina, Gaslyho, Hamiltona a Ericssona. Pár konstruktérů Red Bull je před Haasem a McLaren před Renaultem. Jinak je to stále beze změny. A myslím si, že pokud že to pro mě historický první závod, co jsem nebyl vůbec varován. Ani za kolizi. How are you feeling after that win? Tak. Potěším pět spolehlivost. You must be thrilled to be up on the podium. Oni poničí šumenčí. Oč, že jsem to očekával.
You've taken the lead in the championship. Are you going to be able to keep up that momentum? Jestli jsem schopen to udržet. Jsem nezastavitelná síla. You performed better than last weekend. What changed? Hodně malých vylepšení v oblasti spolehlivosti to dám, protože se spolehlivostí jsem ještě neskončil. Appreciate your time. Tak. Tady teď podskočím výrazně jak Sebastianu Vettelovi, tak Nikovi Hülkenbergovi. Disciplinární rekord 50, to je myslím poprvé. 168 výhových budu za race bonus, 315 za závod, 15,2. Na aktuální konče. Samozřejmě opět přiklání k showmanshipu, protože to Ferrari po mně chce. Fantastic podium. A to poznámkové závody. Keep pushing like this for the rest of the season. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Budeme podívat. A skutečně budeme další level do spolehlivosti. Tady máme kontrolní elektroniku. Jdeme na ní. A pak už budou čekat jenom už posledních 30%. Do spolehlivosti. Nedostatek bodů, jenže to už jsou takový ty malý upgradey. No a my za celou sezonu jsme vyvíjeli pouze v oblasti spolehlivosti. Pouze Renault, Williams a Mercedes se rozhodli investovat do výkonnostního upgradeu. Ale už kecám dlouho. Přenos sebe na tréninky. Tak a teď už se s vámi 100% loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.